Lukáši, po měsíční pauze, kterou si odehrál v Humpolci, jsi se vrátil zpátky do kádru Medvědů. Jak jsi bral tu pauzu? Tak v Humpolci jsem hrál 3 zápasy, takže úplně pauza to nebyla. Tak, ty král. Tak tohle mě nepřekvapuje vůbec. Jaká že byla otázka? Jak jsem se vrátil zpátky? V tom Humpolci jsem hrál 3 zápasy, to mi jakoby hodně pomohlo, i když ze začátku jsem to bral, nebyl jsem úplně nadšený z toho, ale pak jsem si to jakoby vstřebal a říkal jsem si, že mi to prostě pomůže, protože tady v Pejru buď jsem ve 4. pětce, nebo mě tam občas pustí do 3. a ta praxe prostě chybí. Dlouho jsem jakoby nehrál žádný pořádný zápasy, hrál jsem tady v okresní přebor, že jo, prostě 3 roky za sebou. Takže jsem rád de facto, že jsem tam byl. Dneska jsem se vrátil do sestavy, dali mě k hadrákům, to perfektní úplně, takže dneska jako velká spokojenost. No. Teď jsme vyloženě nahrál zápas v první lajně mezi klukama hadravýma. Jak se s nima hraje, jak si vycházíte vstříc? Je to těžký s nima hrát? Jak si s nima vycházíme vstříc, tak myslím, že jsme hodně dobrý kamarádi, takže tohle se jako vůbec neřeší. Já bych jako nechci nějak líst, protože dostanu pak šatně strašnou sodu, ale jakoby to je pohádka prostě s nima, jo. Nikdy jsem se asi nezahrál tak jako dneska. Vlastně jsem tam nahradil Filipa Kasalího, takže jsem se snažil hrát přesně to stejné, co hraje on. Instrukce jsem měl jasně daný a kluci si dali góly nějaký, takže zase spokojenost. Kluci dali góly, ale ty jsi dal taky jeden gól. Jak to vlastně vyplynulo, jak ses k tomu dostal? Odražený puk prostě před bránu od hadra a tak tam jakoby dotlačili, spíš jde o to, já jsem si prostě sám jakoby pro sebe říkal, že musím začít hrát víc tvrději, být důrazný a to vyplnilo vlastně z toho, byl tam volný puk, nějak jsem tam došťouchal, no. Jsem za to strašně rád, to nebudu nikomu nic nalhávat. Tvrdost, to byla výsada předešlého zápasu v Českých Budějovicích, dneska úplně jiný soupeř, papírově slabší, ale s Hradcem je to vždycky, může dopadnout jakkoliv. S čím jste šli do zápasu, do začátku? Přesně jak říkáš, ten Hradec, já osobně z nich mám, ne respekt, nebo jakoby respekt soupeři, ano, ale já nikdy nevím, s čím oni přijedou, jakým týmem, jak budou hrát. Takže pro mě osobně, já bych třeba hrál rád radši proti Táboru, než proti tomu Hradci. Prvních 6 minut hrozných, 0-1, pak jsme se nějakým způsobem probudili, dali jsme góly a pak už to byl klasický zápas s Hradcem. Asi všechno. Když jsi zmínil, že jsi hrál krajský přebor, okres, teď jsi se vrátil do druhé ligy, jak moc velký je to skok a co jsi musel změnit na své hře vůbec? Já jsem hrál jakoby ten okres tady, že jo, za Bčko 3 sezony, dokonce jsme hrál v humpoleckém Bčku, to je prostě, jo, níž už to nejde prostě. Ten hokej jakoby jsem si říkal, že buď skončím, anebo začnu nějakým způsobem pracovat tak, abych se dostal prostě sem. Mně nejde o tu druhou ligu, ale spíš o to, že prostě v té kabině máme partu, mám tam kamarády. A co se musel změnit, jak to mám jakoby říct, strašných věcí. To se nedá vůbec jako srovnat. Kluci ví, jakoby, že prostě trénuju hodně, dávám tomu 100%, nebojím se to jakoby říct, a nějakým způsobem tohle je odměna. No. Děkuji za rozhovor.